Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Vidíte mě, slunce svítí dost drsně. Jedu nějakýma kotěhulkama, protože asi uzavírka vejs mě vede jinudy, takže chvála vejs. Máme tu video o politické situaci v ČSSD a ve vládě a tak, jo? Už jsem to jednou točil, teď to točím po druhý pro velký zájem na mém Facebooku, tak jdem na to. Tak jak jsem zmínil, já už jsem o tom jenom točil a bylo to taky utahaný a nelíbilo se mi to, rozhodl jsem se, že to vydávat nebudu, psal jsem o tom na Facebooku, kde mě mý dva fanoušci velmi přesvědčovali, abych jako točil víc, nebo já nevím to. A tak se na to podíváme, protože teďka ještě v publicistice na Českém rozhlase byl prostě ČSSD zástupce Polc, nebo jak se jmenuje, a místo předseda komunistů a zase tam o tom bavili. A ty vole, a zase to dotklo těch věcí, o kterých jsem chtěl mluvit. Takže pokud nevíte, tak Miroslav Poche je kandidát ČSSD na ministerstvo zahraničí a už když se to ta kandidatura ohlásila, tak se vůči němu postavil Zeman, že prostě ho tam nechce, protože má proimigrační názory a protiizraelskou politiku a tak. A o tom už psal před dvěma týdnama Respekt, jsem si to našel znova, protože už jsem o tom jenom chtěl točit. O tom, že tyhle ty důvody Zemanovi jsou prostě takový zástupný a fejkový. Jo. Jde spíš o jiný věci, ale nejdřív kdo je ten Poche. Jo. Poche je dlouholetej politik ČSSD. Je jedno, že jste o něm do téhle chvíle nikdo neslyšel, asi. No, moment. Dlouholetej politik ČSSD, pražský, takže takový pražský šíper, to je jedna z jeho kritik na něj, ale tak nějak veškerý ty aférky asi ustál, který měl někdy opustit kandidátku, což je dobrý krok, prozíravej, když máte nějaký průsery, nakonec byl europoslanec za ČSSD uklizený a teď teda chce dosáhnout na nejvyšší metu, stát se ministrem a jsou proti tomu nějaký taky. Ještě proč je tohle potřeba pro ČSSD? Je kvůli tomu, že vlastně ty další ministři, co jdou za ČSSD, tak to nejsou nějaký, to by pomáhali moc Hamáčkovi v boji proti Babišovi. Jo, to mám ten je Zemanův se říká, pak tam jsou nějaký další, který to jsou takový, jakoby, prostě politici, takový klasický frázovitý, že třeba Hamáček. A jediný Poche je trošku jako průbojnější, je, o něm se říká, že to je takový cynický prostě kombinátor politický, takový ty klasický, který moc nemáme rádi, ale v té politice to tak funguje. A je to hlavně Hamáčku kámoš, Hamáček ho tehdy, když byl mladý, vytáhnul k Jiřímu Dinsbírovi jako ministru zahraničí v 90. A takže takhle táhnou spolu. No a Zeman prohlásil, že má teda protimigrační názory, a že je proti izraelský. Kolem té imigrace jde jenom o to, že on v 2015 někde na blogu zahlásil, že by přijal těch 500 asi migrantů jako v rámci těch kvót. Jo. Což je 3 roky zpátky, mezi tím o tom vůbec nikdo nemluvil. Ale teď už o něm koluje podezření, že hlasoval jako europoslanec proti rezoluci, teda pro rezoluci, která by mohla uvalit sankce na Českou republiku. Jo, a to už tehdy bylo prostě kolem toho velký spory, protože to je prostě zase kolem toho jsou manipulace lži a tak. Jo, takže já věřím spíš tu oficiální verzi, co říká ČSSD, že ta rezoluce ani neexistuje, jak o ní třeba mluví Filip za komunisty, a hlavně, že byla obecná rezoluce a Poche hlasovali proti ní. Jo, já nemyslím, že to hledá dohledat, kdo má teda v tomhle pravdu, ale prostě každopádně to je zástupný důvod, stejně jako teďka vytáh ten Gajdušík, nebo jak se jmenuje, že v roce 2010 musel odstoupit z kandidátky kvůli něco takového a my jsme na to strašně citliví a jestli chceme být vláda protikorupční, to jsem se tady začal chechtat, ty vole, protože to už je tak vyčpělá fráze, tyhle ty protikorupční ty. Samozřejmě, že to je potřeba, ale když je potom, no to je jedno, o tom tak můžu mluvit teda piráti, a ne komunisti. Ale i ty Zemanovy důvody, to bylo tohle, že protiimigrační, přitom to je jenom jediná věc, takhle 3 roky zpátky a nic, a že je protiizraelský, ale o tom nebylo nikde nic v médiích najdutí, takže kdo ví, jak to je. Co jsou asi reálnější důvody, je právě to, že je dost silný hráč proti Babišovi, ale to je Zemanovi celkem jedno asi. Pak, že je obecně takový prozápadní, no, že třeba podporuje sankce proti Rusku, což Zeman samozřejmě nechce. Prostřih na jednu věc důležitou. Poche ještě podpořil v prezidentských volbách Drahoše místo Zemana, takže tady máte taky další důvod, proč ho Zeman nemá rád. Ale samozřejmě to neřekne. Jo, a i pak jsou tam nějaké další věci, o tom psal právě dobře ten Respekt. Já jsem si i původně myslel, že to je taková mediální hříčka, která měla ukázat, že silnější hráč je Zeman než Babiš před tím referendem ČSSD, aby si ČSSD pak mohli říkat ty hlasující, že ten Babiš není tak strašidelný, když to přece je vidět, jako Zeman takhle zadupává, tak to prostě, a Zeman je tak jako víc s náma, tak to prostě nebude tak nebezpečný. No ale už referendum proběhlo, dopadlo, jak jsem čekal,
A tady pochej je problémový furt, no. Ale prostě ty reální důvody tam chybějí. To už jsou i reálnější ještě jeden důvod, že se o něm říká, to zase proběhlo někde na Twitteru, Jindřicha Šídla, že tam někdo psal nějaká ženská, že ten Poche je nějaký prostě špatný a tak, jako nechcem ho. Jo, ale že když třeba zjistil Hamáček, že může kandidovat na ministra někdo, takže může i Poche, jo, a když minister může být, já nevím, Šlechtová, která je problematická a Ťok se taky moc nepředved. Jo, já bych mu šanci dal, zkušenosti na to má určitě. Ale to je zásadní, že to je prostě ten kámen průbířský, nebo jak se říká, tý vládní spolupráce, jo, a Hamáček se zatím úplně kolem toho moc nepředved, ale je úplně evidentní, je to jasný úplně všem, že pokud by prostě tady ustoupil, tak prostě může končit, jakoby, respektive nemá smysl bez do té vlády chodit. To je kamion. Jedem se, dobrý. Nemusí vůbec do té vlády chodit, protože kdyby ta spolupráce začala tím, že si nechá takhle vymluvit svýho prostě ministra, tak to je o ničem, že jo. Teďka už se teď už je proti němu Babiš, komunisti, Zeman, to je úplně vidět ta Zemanova klika, jak prostě on přesvědčil komunisty, aby hlasovali proti němu, protože ty chtějí taky pro ruskou politiku víc asi, nebo ne tak západní. A Babiš prostě, ten jakoby, nevím, co, Babiš je blbec asi, nebo já nevím, proč prostě se nebo nepostaví, nebo nechce jít proti Zemanovi, protože prostě zjistil, že je někdo tam silnější než on, to asi nikdy nezažil a teď neví, co dělat, jo. A myslí si, že takhle odradí ČSSD a ještě prostě vyčítá socanům, že prostě dělají nějaký diskantní kroky, který ohrozují volební spolupráci. A ta jeho hláška, s který jsem udělal mém, kdy ho máte a jak jsem ho různě sdílel, tak prostě tyhle, tam on co říkal, že kdyby, že Poche by měl zvážit tu svoji kandidaturu, aby se zachoval jako státotvorně, že by neměl pět na funkci. A já jsem si říkal, to si dělá jako srandu, abych nebyl zprostej. Jakoby, jestli tohle říká Babiš, tak to je fakt jako úlet, protože on tuhle hlášku znám, že to říkali všichni jemu, že jo. Takže prostě Hamáček to musí ustát. A já mu to docela přeju. On zatím tolik na to nevypadá, všichni ho podceňujou, v respektu ho podceňujou, když tam vyjmenovávali teďka tu vládu, jaká bude taková pragmaticko-cynická, která bude uplácet svoje občany a tak, a bude taková, ne, v zahraničí víc asi na ten východ, no, to je celkem jedno. Tak prostě tam přímo říkali, že ty silný hráči je Babiš a Filip a Zeman a Okamura, ale Hamáčka, že nepočítá, že ten je slabý. Jo. Ale podle mě se jako zatím jako neprojevil v té politice dlouho a tyhle ty jakoby tichý jakoby klasičtí politici tak jako můžou překvapit, jo. Říká se, že i v té ČSSD to má takový rozkolený, že ten Zimola a ta jeho klika pro Zemanovská a tak. Ale prostě tyhle lidi můžou úplně stejně dobře fungovat, že prostě nejsou průbojný, ale zároveň jsou prostě můžou být houževnatý a neustoupit prostě, protože moc mají kam, protože už jsou jako ustoupený, jakoby defaultně, že? Takže Hamáčkovi přeju, aby to ustál. Jako, já nevím, já bych radši asi ty předčasné volby klidně, jo. Aby ta vláda prostě jako nebyla, ale minimálně by to byla nějaká teďka událost, kdyby prostě ten Poche prošel, že prostě by to zase rozhodilo křídla tomu Babišovi a Zemanovi a těm komunistům, no. Tyhle, tohle buď musí dopadnout tak, že ten Poche bude minister, anebo ČSSD, ať prostě jde z té vlády pryč, jestli zůstanou v té vládě bez Pocheho, tak oni tam šli, aby jakoby přežili, že v opozici se ztratí a tímhletím by prostě úplně si to podělali úplně a všichni ty, co nechtěli vstoupit do té vlády v tom referendu, tak by je prostě úplně sejmuli, to by se ta ČSSD asi rozpadla na dvě strany. No. Akorát bohužel by nevznikla nějaká moderní liberální levice, kterou bych třeba i já byl schopný volit, ale prostě nevím, co by, to by byl úplně konec. Furt mě padá navigace, já ještě nejsem tam, kde bych to znal úplně, takže to necháme bejt. Tohle je moje vyjádření k tomu, štvou mě nad tím ty zástupní důvody, že prostě se to furt takhle jakoby maže, ne med, ale prostě, že se to takhle řeší v těch médiích a přitom je evidentní k tomu, kdo se v tom trošku jako orientuje, že ty důvody jsou o něčem jiným, jo, a že prostě ty zájmy jsou trošku někde jinde. Ale já nevím, no. Ani jsem se o tom tolik moc jako nedočet někde jinde, že vždycky se chytají těch povrchních důvodů, o čem mluví i ty komunisti, ale že by to někdo do hloubky rozepsal, moc nevím, jo, tak samozřejmě v respektu to rozepsaný bylo, no, ale nikdy jinde jsem to nechytal, to jsem koukal na jiný zdroje, abych měl trochu širší jako rozpětí, no. Takže tak, Hamáčku, drž se. takže jo, pokud se vám to líbilo, hoďte like,
vy, co jste četli na Facebooku, že tohle video nebude, a teď je, tak dejte rozhodně like a napište mi do komentáře, co si k tomuto tématu myslíte. Na čí straně vlastně stojíte, jo? Protože buď stojíte na straně ČSSD, anebo na straně prostě Babiše a komunistů a Zemana, že jo? Tady jako baborat. Takže já jsem na straně Hamáčka už kvůli tomu, aby prostě... Protože v této kombinaci je z nich ten nejsympatičtější, dá se říct. A jsem ho podporoval na to předsedu ČSSD a tak, i když mě ČSSD je úplně ukradená, že? Obecně. Takže tak. Takže to mi napište. Jo, dobrý téma by bylo, no, to můžu natočit zítra, jak ty lidovci chtějí změnit tu listinu práv a svobod. A to je jedno. Takže tak, takže to je tohle mé video. Takže se mějte a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví na jaké téma. Tak jo, čau. Podle ČSSD a teda Zeman ho nechce a Babiš ho už nechce a Filip ho už nechce. Co se tady děje, to? Můžu natočit znovu. Tak to je outro.